chviličku začne čtvrtfinálový souboj mezi Českou republikou a Finskem. První buli vyhrál Petr Vampola. A kdo jiný než Petr Numelin bude rozehrávat další finskou akci. Na mistrovství světa vytvořil nový rekord počtu startů na světových šampionátech už po 15. Je mezi světovou elitou. Teď nepříjemná průniková přihrávka, šance pro Contiolu. Contiola dává první gól. Odehráno pouhých 55 sekund a Contiola ukázal, v čem je jedna z jeho velkých předností. Němec. Rolinek tečoval před Rinem, ještě dorážka Rolinka, ale Rin nevyrazil. A teď rychle zpátky, protože kotouč Pilstrem vypíchl, bude se vylučovat, ale Pilstrem jde přesto sáma. Výborně teď Vokoun. Útok, Jágr prochází středem, stále Jágr. Nádherná přihrávka na Klepiše, Klepiš byl faulován. Rozsíval. Jágr. Zkusil to sám Jágr, nevyrazil jenom před sebe, ale tam nebyl nikdo na dorážku. Blaťák. A je to gól! Jakub Klepiš proměňuje přesilovku, je vyrovnáno 1-1. Po nahození před branku Červenková střela a Rin nechytá. Část nepovedlo nahodit na Finové, jdou do přečíslení. Hál! Výtečně Vokoun. Jágr před brankou, ještě má kotouč. Jágr! A Rine udržel svým betonem. Já jsem to poslednou došel, pásma výborně Vokoun. Všechno je připraveno a Lukáš Kašpar bude tím prvním, který se rozjede proti finskému brankáři Pekkovi Rinemu. Lukáš Kašpar, podívejte se, teď to zasekne, je hodně vysoko, ještě je hodně daleko před Rinem a střílí mezi nohy, trefil přesně tu mezírku. A Jarko Imonen a proti němu Tomáš Vokoun. Jarko Imonen také jel v Kazani několik nájezdů úspěšně a volí podobné řešení a vyrovnává na 1-1. Jan Marek. Kotouč je v brance, výborně! Myslím, že Honza Marek udělal Rineho na dvakrát, už ho měl připraveného na to zakončení, podívejte se tady při tom prvním naznačení, už ho měl hotového. V tu chvíli ten kotouč ještě rozmysl, stáhl a potom velkými problémy ho přeskákal. Jussi Jokinen, přesně podle očekávání, jeden čas bezchybný střelec v NHL, 9 nájezdů, 9 gólů. Ale Vokoun chytá! A další pravák v českém dresu, Jakub Klepiš, má na hokejce postupový gól. Jakub Klepiš chtěl udělat podobnou kulišárnu, ale Pekarině se nenechal nachytat. Teď je to kdo z koho, pokud Contiola dá, bude se pokračovat, pokud nedá, je konec. Tyč a český tým je v semifinále, prokletí je prolomeno. Tak přeci jenom hokejová spravedlnost funguje a český tým je znovu v boji o medaile na mistrovství světa. České oslabení výborné, perfektně Vokoun z obrany, ale Umar tady má šanci a výborně Vokoun. Umar k Hariu, která typická svým kroužením v rohu. Umar teď vydává na modrou, Karlsson pálí a puk je vede naší brány a teď Vokoun a je to gol. Enqvist a Vokoun vyráží Hariu střelu v loňském čtvrtfinále. Kašpar v útočném pásmu před brankou, teď úplně volný Červenka, ale přihrávka se k němu nedostala. Kašpar, Mojžíš Vata, gol! Tak nevím, jestli Mojžíš nebo Novotný, ale v každém případě 2,5 minuty před koncem první třetiny. Blesk z čistého nebe, jinak se tomuhle gólu říct nedá. Česko vyrovnává na 1-1. Umar. Před brankou je Hariu a výborně Vokoun. Rozsíval. A z druhé strany pálí Klepiš a Gustafsson. Ekman Larsson. Obchází Kašpara, předávka Ekman Larssonovi. Rakunek, teď nebezpečné rojení modrých dresů a Enqvist dává gól, odražený kotouč. Našel nejrychleji a Švédsko znovu vede. A teď je to Blaťák, jeho střela. Ještě tam je Koukal a teď vede Řecek proti 2.
reprezentací Němec. Švédská střela, pozor na porážku, ještě ta Persford, výborně, Bambola a úplně volný Jágr. Jágr šanci, nedal. Hetman ho mrzí, ale ještě tu rozsívali ho zcela a Gustafsson má Kotou. Kašpar, jeho nahození, Gustafsson zase vyráží a Kotou třetí do zbyté brány a vynejí o pár centimetrů, 14 sekund před koncem. No, nevím, ani Persford tam na to postavili podle předpisu, ale Kotou se odráží na švédského, ale Bambola o něj bojuje. Horáček posílá před bránu, Rakounek na pál, gól! Gól! Rakounek prostřelil! 7 sekund před koncem vyrovnává na 2-2. Kachna, toto letělo! Tak teď jsme si tu střeleckou smůlu, která nás provázela celý turnaj, vybrali. Rakoukova střela prosvištěla do sítě. Ještě koukal. Čáslava na modré čáře, vystřel. Dobře tam byl koukal, ale Gustafsson znovu připravený. Jágrova nabídka na druhou stranu, tam je rozsíval. Jágr! Kotou žavější sítě, teď Rakounek nemá sílu z posledních sil, jede proti Gustafssonovi a Hetman ho stihl. Čáslava vyhnul se, jeho nabídka, nájezdy začínají. Výborně, Kašpar se rozjíždí proti Gustafssonovi a gól! Lukáš Kašpar zase vytáhl svůj klenot, beketový plafák, roztáhni mi nohy a já tam dám Kotouč tak, jak se sluší a patří. A teď už Umar. Vyrovnává. Rozstřelil Vokouna. Teď se rozjíždí proti Gustafssonovi. Gól! Tak to je neuvěřitelné. Kašpar a Marek. A Jan Marek dává znovu svůj nájezd. Tak Tomáši, pojď proti němu. Je to tady. Tomáš Vokoun znovu vychytal nájezdy a český tým jde do finále. A Češi dnes nastupují jako strážci zlatého hetriku. Začíná finále Rusko-Česko se zahajovacími sestavami. Jágr, Bambola, Klepiš, rozsíval Mojžíš a hned první atak proti této obraně, ale naši to zvládli a Klepiš posílá Kotouč Bambolovi do jízdy. Ten už je v útočném pásmu. Přežuje obránce Kornějev, který nastupuje s Grebeškovem. A teď je tu možnost pro Jágra. Klepiš, gól! Gól! 20 sekund a Česko vede! Ujobin, obrovská šance. Výborně Vokoun zastavila Filogenová. Vokoun pomůže s rozehrávkou, ale taky dávka nebyla úplně dobrá. Kornějev a obrovská šance a teď Němec. Dále prolom. Jo, Beckett a ještě dorážka. Výborně, Vokoun byl připraven. Velký vhodný. Kopě známý respektem k jiným soupeřům, s jiným lidem, ale přece jenom. Teď Klepišová střela, Varlamov vyráží. A pozor ještě na Kulmina a Finogenov. Stále a Vokoun teď si kontroloval tu mezírku mezi betony. Pouštějí a Finogenov skočí a pozor obchází Blaťáka. Už je před Vokounem výborně. Novotný a také Gřegořek poslední sekundy první třetiny a už musí Hončar vypálit. Je to tady Gřegořek, ještě Daciuk, ale tenhle gól už nemůže platit. Já vím, tam Branka neplatí. Soumrak hvězd. Ten jde hned dopředu, Ovečkin pálí a Vokouna. Koukal jede proti Varlamovi, už je předtím. A Varlamov pochyl. Už ale přebrustil půl ještě. Ještě nám útočné vody nevyšla. Pozor, Horáček, tak ty Rusové se srazili. A teď budou mít problémy. Rakounek. Vybrat bude Rovinek. Kotoučov kolikových Prusky odráží. Rozhodčí si půjde zatelefonovat. Ale neviděl jsem tam umyslné kopnutí. Tohle bude platit, Ale definitivní soud ještě rozhodčí. Tomáš Rodinek jako kapitán sám čeká a ta porada byla hodně rychlá. A Branka platí, Česko vede 2-0.
bojí byla. Teď už pozor, rychle zpátky, pozor, a tady je Ovečkin. Ovečkin a odkryl na dílku mezi betony. Jádr opět faulovaný a teď už se bude vylučovat hlavní a poprvé tak na tom turnaji. Trochu rozčílený nerozhodčí. Už byl pěkný, tohle byl bodyček, ale Jemeli dostal do konce utkání. Pozor na Ovečkina, výborně částá dorážka, okol, tyčka, Valčuk. Žirá se na Dačuka, je to gol. Hetfiš vyhrál, Němec vyhazuje a puk je bezpečně daje gol. Česko vítězí ve finále mistrovství světa a zapikuje další vlajku na hokejovém Everestu. Tak to byl spravdě horolezecký výkon téhle party, kdy jsme padali do údolí a dokázali se vždycky zachytit za nějaký bod a vyškrábat na